Ahoj, vítám vás u dnešního naprosto šíleného příběhu. Za mě je to jeden z těch nejzajímavějších, které jsem kdy natočila. Než začneme, tak bych vás jen chtěla požádat o laskavost. Pokud byste chtěli ocenit moji práci, tak budu moc ráda, pokud mi dáte váš cený hlas v anketě podcast roku. Stačí do kolonky zadat mi příběhy a je to. Odkaz na anketu vám samozřejmě tak jako vždycky hodím do popisku a do připnutého komentáře pod videem, ať se tam hned dostanete a je to. Takže si teďko to video pauzněte, zahlasujte a pak se na to můžeme vrhnout. Všem, kteří mi už svůj hlas dali, mimochodem hrozně moc děkuji a taky vám moc děkuji za všechny krásné zprávy. Pojďme vzít dnešní příběh hezky od začátku. Lawrence Joseph Bader, známý jako Larry, se narodil 2. prosince 1926 v Akronu ve státě Ohio. Jeho rodiče byli Steven a Charlotte Bader. Otec? Lékař Steven byl jedním z předních ohajských zubařů a rodina byla v komunitě dobře známá. Vzhledem k tomu Larry i jeho sourozenci, dva bratři a jedna sestra, studovali na velmi prestižních školách a dostalo se jim dobré výchovy a zázemí, i když sám Larry občas mluvil o tom, že jeho výchova byla v některých ohledech až moc přísně katolická. V jiných ohledech je ale otec rozmazloval a podporoval své děti v tom, aby se co nejvíc bavili, hráli si a byli bezstarostnými dětmi co nejdále jen mohli. Steven chtěl, aby jeho děti měli co nejlepší život a aby byli extrovertní a sebevědomé. Larry opustil školu dřív, než ji dokončil, a to v roce 1944, aby se ve svých asi 18 letech přidal k námořnictvu Spojených států amerických a sloužil během druhé světové války. Po dvou letech služby se Larry mu podařilo získat maturitu studiem během služby u námořnictva a rozhodl se ho opustit a zapsat se na Akronskou univerzitu. Přitom si ale uvědomil, že není akademický typ. Učení ho nebavilo a rozhodl se ze školy odejít. Každopádně později se zjistilo, že v podstatě tak nějak propadl už v prvním semestru. Na univerzitě se však stihl seznámit s dívkou jménem Mary Lou Knapp. Kterou si 19. dubna 1952 vzal za ženu. Larry byl vždy veselý a usměvavý. Hledal způsoby, jak rychle zbohatnout, a nedokázal se soustředit na jednu věc najednou. Po každé něco začal, pak začal něco jiného, a tu první věc pak dělal už jen tak napůl. Částečným důvodem, proč předčasně opustil univerzitu, bylo i to, že trávil tolik času provozováním malého stánku z hamburgery v kampusu že mu nezbýval čas na učení. Později Larry s Mary vychovali tři děti ve čtvrti West Hill v Akronu a Larry byl známý jako typický mužský typ, který rád trávil čas v lese a venku, kde rád lovil a rybařil. Larry byl známý jako vášní rybář a rybaření bylo rozhodně jeho největším koníčkem. Nepotrpěl si na módu nebo na elegantní obličení. Nejraději nosil své oblíbené kousky pořád dokola. Jedním z jeho nejoblíbenějších kousků byla bunda z pravé kůže, z jelenice. Dále měl Lery zálibu v lukostřelbě. Vyhrával i soutěže na celostátní úrovni. Byl vnímaný jako rodinný typ a upovídaný pivař, který rád poseděl s přáteli v hospodě a dokázal hodiny vyprávět zábavné historky. Občas také předváděl bláznivé kousky, aby rozesmal své přátele. Jednou třeba pozřel celou kuřecí kost. Poté, co se oženil a měl děti, Larry začal pracovat jako prodejce nádobí a kuchyňských potřeb pro společnost Reynolds Metal Corporations. Bohužel, protože ho vychovával bohatý otec, který mu dával peníze v podstatě kdykoliv se mu zachtělo, nikdy se nenaučil s penězi dobře zacházet a pochopit jejich hodnotu. Takže občas utrácel víc, než mohl a pak byl ve skluzu se splácením svých závazků, třeba hypotéky. Jeden z jeho sousedů ho dokonce označil za hýřila, protože tak moc utrácel za věci, které mu přišly jako blbosti. V roce 1957 čekala Mary Lou další dítě. Byl to už čtvrtý přírůstek do rodiny a tak se jí nelíbilo, když musela být v domě o samotě, když byla na všechno sama. Proto nebyla zrovna nadšená, když se dozvěděla, že její manžel plánuje 15. května odjet. Toho dne kolem poledne si Larry zbalil do svého pontijaku malý kufr a rybářské vybavení s tím, že pojede do práce a pak na jezero. Jeho ženě se nelíbila představa, že by měl po práci rybařit a řekla mu, že by si přála, aby přijel rovnou domů a rybařit nechodil. Ale Larry prý jen pokrčil rameny, otočil se k ní a řekl, možná pojedu, možná ne. Pak si oblékl svou oblíbenou bundu z jelenice a odjel do Clevelandu vymáhat nějaké špatné šeky, které mu dali jeho zákazníci, kteří se od něj pořídili kuchyňské potřeby. Poté, co tyto záležitosti vyřešil a lidé mu zaplatili, zaplatil i on několik svých nezaplacených účtů, včetně posledního pojistného na životní pojištění a nechal si proplatit šek na 400 dolarů. Rozhodl se, že si přece jen zarybaří a tak zamířil k erijskému jezeru, které je nejjižnější a nejmělčí jezero v systému pěti velkých jezer v Severní Americe. Prochází jim státní hranice mezi Kanadou na severu a USA na jihu. Má rozlohu 25 667 km čtverečních, je 388 km dlouhé a asi 92 km široké. Jeho maximální hloubka je 64 metrů. Takže jde o opravdu velké jezero, na kterém mohou být opravdu velké vlny. Po dlouhém dni prodeje a vymáhání dluhů si chtěl Larry odpočinout a vyčistit si hlavu. Zamířil proto na břeh řeky Rocky, Rocky, River, a zastavil vedle místa zvaného Eddie's Boathouse, což byla půjčovna člunů a lodí, která stála v místě, kde se řeka vlévá do erýského jezera. Larry zaparkoval, vystoupil, vytáhl si z auta rybářské náčiní a kufr, a zamířil do Eddie's Boathouse, kde si vyhlédl 4 metry dlouhý člun k pronájmu a požádal majitele podniku, zda by mu mohl nainstalovat sadu světel. Během této doby se venku trochu zatáhlo a provozovatel půjčovny Larry mu řekl, že ten den už asi není dobrý nápad vyrážet na ryby. Bylo vyhlášené varování před bouřkou a plavba na jezeře během bouřky by mohla být obtížná. Pokud by se Larry nedostal na břeh zasvětla, mohlo by to být velmi nebezpečné. Ledy však trval na svém. Opravdu chtěl jít rybařit a byl si jistý, že to zvládne. Když majitel provozovny viděl, že je jeho zákazník neoblomný, řekl mu, že tedy dobře, ale pro všechny případy mu přibalí ještě záchranou vestu navíc. Ledy poděkoval, vytáhl ruličku se čtyřmisty dolary, vytáhl z ní patnáct dolarů a položil je před majitele jako zálohu nastoupil na palubu právě půjčené lodi, nastartoval motor a pak se plavil po řece směrem k jezeru. Právě když zapadalo slunce, zahledla pobřežní stráž Larryho v jeho člunu a přišla ho varovat před sílícím větrem. Larry hlídce řekl, ať si nedělá starosti, že takové podmínky už zažil a ví, co dělat. Ještě chvíli se tam zdrží, nebude to trvat dlouho a pak se vrátí na břeh. Ale až s skončí na tomto místě, Chce ještě zamířit na jiné místo na jezeře, které je jeho nejoblíbenějším místem pro rybaření na Erijském jezeře. Opravdu to místo nemůže vynechat, ale bude se dávat velký pozor. Pak jim rukou pokynul, aby už odpluli pryč. Pobřežní hlídka usoudila, že tohoto muže nepřesvědčí, aby se vrátil na břeh okamžitě. A tak sami vyrazili ke břehu, zatímco Larry na jezeře ještě zůstal. Jak se dalo očekávat, o tři hodiny později se přihnala silná bouře a nejsilněji udeřila nad Erijským jezerem. Majitel půjčovny se obával nejhoršího, protože Larry se ne a ne vrátit. A když se nevrátil, ani krátce se po setmění, kontaktoval majitel příslušné úřady. Když byl čas večeře a Mary Lou doma prostírala stůl, měla o Larryho čím dál větší strach. Ještě nebyl doma, i když slíbil, že na večeři už se vrátí. Rozhodla se, že zavolá pobřežní hlídce Eriského jezera. Řekli jí, že v tuto chvíli už nemůžou nic dělat, protože venku je bouře a už zkrátka není možné, aby se v tuto chvíli někdo vydal na rozbouřené jezero Leryho hledat. Slíbili ale, že začnou hledat hned po východu slunce. Následujícího dne, 16. května 1957, policie a pobřežní stráž zahájili pátrání. Netrvalo dlouho, a Leryho vypůjčenou loď našli. Byla vyplavená a zaklíněná pět mil od místa, kde byl spatřen při rybaření. Na pláži Perkins v Lakewoodu. Loď byla ale skoro v pořádku, což vyšetřovatele překvapilo. Měla jen takové, dalo by se říct, minimální poškození. Ve člunu bylo veškeré vybavení, které si Larry vzal sebou, a také dvě záchranné vesty a jedno ze dvou vesel, kterému majitel člunu poskytl. Někde se však uvádí, že chyběla jedna ze dvou záchranných vest. Rozhodně však chyběl samotný Lery a kufřík, který měl ten den na palubě. Jeho rybářské náčiní a všechny takové podobné věci tam zůstaly. Pátrání po Lerym probíhalo dva měsíce. Vyšetřovatelé nakonec usoudili, že musel přepadnout přes palubu a utonout po tom, co by pověděl službu motorolodi. O tři roky později, v roce 1960, byl oficiálně prohlášen za mrtvého. Jeho ženě pak byla vyplacená jeho životní pojistka ve výši necelých 40 tisíc dolarů, což se dnes rovná částce 444 600 dolarů, a to je přes 10 milionů korun nebo taky přes 412 000 eur. Takže je to hodně. Dne 2. února 1965 poslala firma Sanders prodávající vybavení na lukostřelbu svého zaměstnance, muže jménem Fritz. Na veletrh sportovního náčiní v McCormick Place, což je kongresové centrum v Chicagu. Jako vždy, Fritz strávil den předváděním nabízeného vybavení zvědavým zákazníkům a prodával luky a další příslušenství. Když se blížilo dopoledne, všiml si muže, který na něj upřeně hleděl a výraz v jeho tváři byl zvláštní. Vypadalo to, jako by viděl ducha. Netušil, kdo ten muž je a něco chce a tak dál dělal svou práci a snažil se ho ignorovat. Později odpoledne se muž vrátil, ale tentokrát s nějakou ženou. Když dvojice spatřila Ferice, zdálo se, že jsou oba v šoku. Fritz si pomyslel, že jsou možná jen fanoušci lukostřelby, kteří se snaží sebrat odvahu a pozdravit ho jakožto mistra nebrasky. Ale pak, po chvilce odmlky, ta žena přistoupila a promluvila na něj. To, co řekla, navždy změnilo jeho život. Ta žena řekla, Promiňte, ale nejste vy můj strýc Larry Bader, který zmizel před sedmi lety? Fritz si jí však vysmál a tvrdil, že není žádný Larry. Ten muž, který Fritz se viděl jako první, byl soused Larryho Badera a byl zmatený, protože muž, který podle něj vypadal přesně jako Larry, trval na tom, že se, že se jmenuje Fritz a neměl tušení, kdo je Larry. Navzdory Fricově černé klapce na oku a tenkému knírku se muž nemohl zbavit dojmu, že vypadá přesně jako syn jeho zubaře, doktora Bédra. Držel se ho divný pocit, který nemohl se třást a tak našel telefonní budku a zavolal Johnu Bédrovi, bratrovi Larryho. John byl trochu skeptický, ale zavolal své neteři Suzein, která žila v Chicagu a požádali, aby se na předvádění zajela podívat a vše prověřila. A jakmile Susan dorazila na výstaviště a podívala se na Frice, nemohla uvěřit svým vlastním očím. Byl to on. Promluvila si s ním a řekla mu, že si je naprosto jistá, že je Larry. Protože mluví stejně, vypadá stejně a má stejné vystupování. Takže kdo je tenhle Fritz? Někdy mezi 18. a 20. květnem 1957, tedy několik dní po Larryho nehodě na jezeře, Vešel do starého baru Roundtable ve městě Omaha v nebrazce zvláštní muž. Servírka, která tehdy měla službu, si ho pamatovala jako pohledného a urostlého muže s tenkým knírkem a přátelskou povahou. Měl na sobě společenské kalhoty a sportovní bundu. Na rameni nesl tašku vydávanou vojenským námořnictvem. V jedné ruce nesl malý kufřík a v druhé ruce držel příručku pro barmany. Podle barmanky byl muž elegantní, dobře oblečený a určitě nebyl na mizině. Zeptal se jí, jestli tam mají nějakou pracovní nabídku a jestli s ním nechce zajít na večeři. Ten muž se představil jako John Francis Johnson, ale brzy ho všichni poznali jako Frice. Barmanka mu pak řekla, že by mohlo být volné místo v Rossi's Steakhouse, který stál nedaleko odtud a tak tam Fritz zamířil. Ve steakhouse se ho pak majitel restaurace zeptal, co dělá v Omaze. A Fritz řekl, že právě po 13 letech zanechal služby u námořnictva, protože si poranil záda, když ho útočící ponorka vyhodila z torpé do borce. Teď si dopřával čas na cestách, zrovna si prý našel ubytování v hotelu Farnum poblíž autobusového nádraží a chtěl v Omaze na chvíli zůstat. Řekl majiteli, že má zkušenosti jako barman a číšník, a pak vytáhl řidičský průkaz od vojenského námořnictva, aby dokázal, kdo je. Fritz byl nesmírně charismatický a krátce poté, co začal pracovat ve steakhouse, přicházeli do té restaurace lidé, aby si poslechli jeho vyprávění o jeho krutém a neobvyklém dětství v Bostonu. Fritz rád vyprávěl o tom, jak byl sirotek, jak ho našli na Prahu dveří u sirotčince v Bostonu a že byl jedním z 22 dětí, které všechny dostali jméno John Johnson. A ano tvrdil, že měl 21 sourozenců a že, že se všichni jmenovali stejně a všichni prý byli zanecháni v sirotčinci. Přes dívku Fritz prý dostal buď právě v sirotčinci podle postavy ze slavného komiksu z 30. let s názvem The Cats and Jammer Kids, nebo u námořnictva kvůli krátkému sestřihu díky němuž vypadal jako Němec. Lidé také rádi poslouchali o jeho působení u námořnictva, o tom, jak vstoupil do armády v 17 letech a bojoval ve druhé světové válce i v korejské válce, než si přivodil zranění zad, když ho při útoku na ponorku strhl k zemi výbuch. A protože byl tak extrovertní a temperamentní, stal se Fritz známým a oblíbeným. Spoustě lidem rychle utkvěl v paměti. Třeba, když lidé přišli na jeden z jeho častých mejdanů, zarazilo je, že v jeho bytě není žádný nábytek. Bylo tam jen pár starých polštářů a jedno akvárium se siamskými bojovnými rybkami, což je druh tropických ryb, které jsou velmi teritoriální, pokud jich v akvárku více. Perou se na život a na smrt, přičemž vítěz poraženého sní. Byl také známý jako záletník a vodil si ženy do svého starého pohřebního vozu, který vlastnil. Ano, Fritz neřídil normální auto jako normální lidé. Excentrický Fritz si pořídil staré pohřební auto, kterému říkal lovecký vůz. Jeho zadní část, kde bylo místo na rakve, vybavil minibarem, polštáři a kadidelnicí ve tvaru budhy, ve které neustále hořela nějaká inesence. Jeho chování prostě bylo trochu divné, takové zarážející ale lidé ho za to neodsuzovali, naopak ho spíš obdivovali za to, že byl sám sebou a nebál se být jiný. Zvláštní také bylo, že se vždy podepisoval jen jako Fritz a příjmení se úplně vyhýbal, jako by se mu nějak až hnusilo. Šeky vždy datoval jen podle ročního období, jaro, léto, podzim, zima a nepoužíval přesné datumy. Tímto chováním byl v bance tak známý, že tam jedna z tamních úřednic dostala za úkol Fricovi volat, aby mu připomněla, kdy se mění roční období. A lidé se na něm všimli i toho, že nikdy nestrácel dobrou náladu. Nikdy nevypadal nešťastně, což mohlo být způsobené tím, že se brý nedíval na televizní zprávy, ani nečetl noviny a vyhýbal se všemu, co by ho pak mohlo tížit na mysli. Vlastně jediný případ, kdy ho někdo viděl smutného, bylo, když se s něčím snažil pomoci svým přátelům a nemohl přijít na to, jak nějaký ten daný problém vyřešit. Fritz byl v okolí známý také svými charitativními kousky a nejznámějším z nich bylo, když se rozhodl pomoci vybrat více peněz na charitativním průvodu na podporu výzkumu léčby dětské obrny. Strávil více než 15 dní v bedně připevněné na vrchol 15-metrového stožáru. Jediné, co po celou dobu jedl nebo pil, bylo prý Martiny, které mu dvakrát denně posílali nahoru do bedny jeho přátelé. Když přišel čas se stoupit dolů, Dav sledoval, jak hubený a už celý zarostlý Fritz vyšel z bedny na roztřesených nohách. Rovnou ke kabrioletu plnému modelek, který zrovna projížděl ulicí v onom průvodu. Netrvalo dlouho a díky svému charizmatu se Fritz dostal k pozici DJe v rozhlasové stanici. Začínal tím, že navštěvoval tamní stanici Kebon, aby používal její vybavení ke tréninku, když zrovna nevysílala. A v roce 1959 si pracovníci stanice uvědomili, že má Fritz velký talent. Zaměstnali ho jako DJ a tím se z něj stala místní celebrita už oficiálně. V roce 1961 dokonce přišel k práci před kamerou a stal se režisérem a hlasitelem sportovních přenosů, v KETV7, což je tamní kabelová televizní stanice. Bylo též známo, že Fritz neměl rád myšlenku manželství a často říkal svým přátelům, kteří se ženili, že jsou blázni. Pak se ale v roce 1961 seznámil s Nancy Zimmer, která byla 20 letá, již rozvedená tamní modelka. A to jeho pohled na věc změnilo. V roce 1962 se ti dva vzali. Adoptoval její dceru z předchozího manželství a následující rok se jim narodilo jejich vlastní dítě. Přátelé, které předtím nazýval blázny, si z něj přitom dělali legraci, ale jemu to vůbec nevadilo, protože prý byl šťastný. O rok později, v roce 1964, se zjistilo, že má Fritz za levým okem nádor. A při operaci při níž mu byl odstraněn, o oko přišel a zbytek života strávil s páskou přes oko, Každopádně, tento jeho nový vzhled s páskou přes oko ho učinil ještě oblíbenějším a rozpoznatelnějším, takže se mu to nakonec ještě zalíbilo a říkal, že nikdy v životě nebyl takhle šťastný. Byl vděčný, že, že všechno dopadlo dobře, že má rodinu, přátelé, vysněnou kariéru a byl také vášněvým lukostřelcem. Tvrdil, že tento sport objevil, když hledal způsob, jak posílit svá bolavá záda a byl v něm skutečně dobrý. Začal soutěžit na celostátní úrovni a stal se mistrem Nebrasky. Později ho dokonce oslovila společnost Sanders Archery, aby ji prezentoval na výstavách sportovních potřeb. A on byl i přes ztrátu zraku nadšený, že má možnost cestovat a prezentovat svého koníčka za nějaký ten peníz navíc. A právě na jednom z takových veletrhů ho zastihli lidé, kteří mu tvrdili, že je Larry Bader, a ne Fritz. On trval na tom, že žádného Larryho nezná a už vůbec jim není on sám, ale i přesto, že některá tvrdila, že je jeho neteř, odkýval návrh, aby se setkal s Larryho bratry, Johnem a Richem, kterým nejdřív zavolala a dala jim Fritze k telefonu. Oba měli za to, že slyší hlas svého bratra Larryho, a tak si okamžitě zarezervovali soukromý let, aby přiletěli z Ohája do Chicaga co nejdříve a mohli se na tohoto frice podívat sami. Když se konečně setkali, oba bratři si byli jistí, že ví, s kým mluví. Fritz naopak dál tvrdil, že netuší, o čem to všichni mluví a trval na tom, že není Larry, ale Fritz, syrotek z oblasti Bostonu. Musel jen vypadat a mluvit jako Larry. A byla pravda, že i John a Rich si všimli velkých rozdílů mezi Larrym a Fritzem. Fritz byl okázalý, dobře oblečený. Celebrita. Zatímco Larry byl podle všech obyčejný mužský, který byl mnohem skromnější a introvertnější a který neměl nic radši, než chodit na ryby úplně o samotě. Ale John a Rich si pamatovali i mladého Larryho, společenského Larryho. Larryho, který se choval podobně jako Fritz. Bratři se tedy muže zeptali, zda by byl ochoten prokázat, kdo je, a nechat porovnat jeho otisky prstů s otisky prstů v záznamech námořnictva, u kterého Larry působil. Fritz souhlasil, že to udělá a doprovodil bratry na policejní stanici, aby si nechal potvrdit svou totožnost. Odebrali mu otisky a poslali je FBI, přičemž výsledky se měly vrátit až za den. Druhý den Fritz pracoval ve své práci v televizní stanici, když mu zavolali z policie. Jeho a Larryho otisky prstů byly totožné. Řekli mu, že buď jde o stejnou osobu, nebo je to něco z vesmíru, nebo ze záhrobí. Když se to Fritz dozvěděl, tvrdil, že byl ve fyzickém šoku. Nepochyboval o tom, že není Larry. Uvedl o tom tohle. Bylo to jako fyzický šok. Až do té chvíle jsem nepochyboval, že nejsem Larry Bader. Ale když jsem to uslyšel, bylo to, jako by přede mnou někdo zabouchl dveře a praštil mě přímo do obličeje. Do toho dne jsem měl celý život, který jsem si pamatoval, a nic z toho se netýkalo toho, že bych byl Larry. Ale zároveň si Larry nebo Fritz v tu chvíli nemohl vzpomenout, kdo je. A to, co si pamatoval, mu už jakoby nepřišlo skutečné, nebo věděl, že to zřejmě není skutečné a celá realita pro něj byla prý úplně divná. Ale nebyl to jen Fritz, komu se svět obrátil vzhůru nohama tímto zjištěním. Měl teď dvě manželky. Jeho první žena, Mary Lou, musela čelit šoku ze zjištění, že její zasnulý manžel žije, zrovna když její smutek opadl natolik, že mohla přijmout nabídku k sňatku od jiného muže. Byla katolička a nechtěla se s Larrym rozvést a měla pocit, že musí vztah s tím novým mužem ukončit, ale zároveň nevěděla, jestli Lery skutečně trpěl amnézí. A vytvořil si nějaké, možná falešné vzpomínky. Nebo chtěl jen odejít od života s ní a dětmi. Opravdu nevěděla, co si má myslet a co dělat. Ale protože byl celé ty roky naživu, byli technicky stále manželé. To také znamenalo, že Fricovo manželství s jeho druhou ženou bylo neplatné. A nešlo jen o emocionální zmatek, kterému Mary Lou čelila. Od doby, kdy byl Larry prohlášen za mrtvého, dostávala každý měsíc 257 dolarů ze sociálního zabezpečení. Také dostala 39 500 dolarů za Larryho životní pojistku a tím byla splacená hypotéka. Jak již bylo řečeno na začátku příběhu. I když se to nezdá jako nějaká ohromná částka, tak to tedy rozhodně bylo dost peněz. Rovná se to dnešním deseti milionům korun. A všichni chtěli pomery peníze zpět i z úroky. Stejně jako finanční úřad, kde Larry dlužil za daně. Ten samozřejmě stíhal Larryho, ne Merilu. On se však před ničím neskrýval a nijak neodporoval. Začal posílat část své výplaty Merilu. To se však stalo obtížným, když se jeho život začal rozpadat. Byl propuštěn z práce v televizní stanici a přestože Nenci zprvu slíbila, že bude stát při něm, bylo toho na ně příliš. Požádala ho, aby se odstěhoval, což udělal, a nechala anulovat jejich manželství. Rozvod vlastně nebyl třeba, vzhledem k tomu, že to manželství už vlastně nebylo úplně platné, vzhledem k tomu, co se zjistilo. Fritz učinil, jak žádala. Přestěhoval se do bytu YMCA a začal znovu dělat barmana. Teď měl dvě rodiny, které musel živit z malého platu 100 dolarů týdně. 50 dolarů dostávala Mary Lou se čtyřmi dětmi a 20 dolarů Nancy se dvěma dětmi. Lidé v té době pochopitelně přemýšleli, zda Fritz, nebo spíše Larry, není jen podvodník a bigamista, a zvažovalo se podání obvinění. Fritz však trval na tom, že si na svůj starý život nepamatuje. Aby to dokázal, najal jeho právník tým psychologů a neurologů, kteří ho deset dní vyšetřovali. Použili všechny techniky, které je napadly a které měly k dispozici, kromě séra pravdy. A ve své zprávě tvrdili, že nenašli žádné známky toho, že by si Fritz pamatoval, že byl Larry a byli si jistí, že nelže. Nemohli také najít žádné neurotické nebo psychotické sklony, které by nějak vysvětlovaly změnu jeho vnímání. Takže naštěstí pro Frice v očích odborníků nevěděl, že je podvodník. A protože to nevěděl, soudy rozhodli, že ho nemohou obvinit z trestného činu. Zhodli se však na tom, že v jeho minulém životě, nebo prostě v jeho pravém životě, Byly věci, které mohly vést k tomu, že chtěl začít nový život. Například dluhy, problémy s finančním úřadem a v mladším věku Larry prý skutečně propadl a pak prchl do armády. Možná měl sklon k útěkům. Bohužel netrvalo dlouho a Larry nebo Fritz začal pocitovat silné bolesti břicha a byl převezen do nemocnice, kde lékaři zjistili, že se mu rakovina za okem rozšířila až do jater a jen o několik dní později, 16. září 1966, Fritz, neboli Larry, zemřel v omašské nemocnici svatého Josefa ve věku pouhých 39 let. Je neuvěřitelné, že i potom vlastně zůstal dvěma lidmi. V omaze se konal Fritzův smuteční obřad a následující den byl přesunut do Akronu, kde byl pohřben jako Larry na rodinném pozemku Beiderových. V nekrologu v lokálních Eikronských novinách stálo: Pro muže, který tvrdil, že si nepamatuje minulost, už není žádného zítřka. Zůstává tu jen záhada, a to pořádná záhada. Fricův právník tehdy označil za příčinu toho všeho jeho nádor. Argumentoval tím, že nádor na této části mozku mohl způsobit ztrátu paměti, změnu jeho osobnosti. A mohl být dokonce zodpovědný za jeho nevyspytatelné chování v den, kdy se ztratil. Kdyby byl jeho mozek poškozen při operaci, nebyl by schopen se sám regenerovat. Fritz by si tedy nikdy nemohl vzpomenout, že je Larry. Ale jak je možné, že se nádor ozval zrovna ve chvíli té bouře? A Larry neměl třeba nějaké příznaky i krátce předtím? Proč už v měsících předtím nebyl nějak třeba pomatený? Odborníci se shodují, že tato právníková verze je velmi nepravděpodobná. Proto je více rozšířená teorie, že Larry měl na lodi nějaké zranění. Tomu mohlo vymazat paměť a jeho mozek si pak mohl vytvořit svoji vlastní novou cestu, která by mu pomohla se s tím vším vyrovnat. Nové vzpomínky, novou identitu. Sebral se a odcestoval jinam a začal žít tak, jak se mu to v hlavě vyrojilo. Když dojde k traumatu, je někdy možné zapomenout vše, co se stalo před událostí a vytvořit si novou identitu a minulost jako nástroj pro zvládnutí situace. Mozek se snaží pochopit, co se děje. Pokud jste měli vysněný život, který jste chtěli žít, ale nežili jste ho, mohou tyto představy vyplnit prázdnotu způsobenou amnézií. Je známo, že se to může stát. Říká se tomu fugový stav nebo disociativní fuga a má všechny rysy disociativní amnézie. Ale většinou po určité době dochází k nápravě stavu. A i v tomto případě platí, že ač není nemožné, aby někdo trpěl amnézí a pak se vytvořil falešné vzpomínky na svůj život, je to velmi nepravděpodobné. A dalším tím problémem je, jak již bylo řečeno, že stav fugi časem pomine a starší vzpomínky se vrátí. Zejména, když je člověk v tomto stavu vystaven podnětům ze svého starého života, Fritz se potom všem snažil jaksi bránit všemu, co by mu připomínalo minulost. Prý protože mu lékaři řekli, že by mu to mohlo psychicky uškodit. Přesto se jeho staří přátelé, rodina a právníci neustále snažili dostat jeho staré vzpomínky na povrch. V srpnu 1965 dokonce Mary Lou a její děti strávili s Larrym dva dny Setkání bylo dobromyslné a líbilo se mu, ale tvrdil, že pro něj zůstali cizími lidmi. A člověk s fugou by si pravděpodobně v tuto chvíli na něco vzpomněl. Právě po tomto setkání se Mary Lou rozhodla pro rozvod. A měla pocit, že se Larry snažil co může, aby sám sebe přesvědčil, že si na ně nepamatuje. Doufala, že jednoho dne se mu buď vzpomínky nakonec vrátí, nebo s nimi přestane tak urputně bojovat. Ostatní lidé Frice neustále zkoušeli. Vyptávali se ho na dobu před nehodou na lodi a snažili se z jeho mysli dostat nějakou vzpomínku z minulého života, který vedl jako Larry. Ale on i tak až do své smrti tvrdil, že si vzpomíná jen na život, který se vytvořil v hlavě, na syrotčinec, na námořnictvo a útok ponorky. Ještě mi napadlo, že pokud Larry nelhal, tak tento útok mohl být ve skutečnosti bouře a jeho mysl si tu událost přetvořila. A právě při té bouři si mohl přivodit poranění zad. Nicméně, může trvat roky, než se fuga zvrátí. A Larry nebo Fritz na to neměl roky. Odešel z tohoto světa možná právě dřív, než se mu stačily vrátit staré vzpomínky. Zajímavé je, že některé vzpomínky se od Larryho k Fritzovi jaksi přenesly. Například mu zůstala jeho vášeň a talent pro lukostřelbu. A dokonce se spekulovalo, že skutečným důvodem, proč si říkal Fritz, je to, že si někde uvnitř vzpomněl na svého bývalého šéfa. Kníra tého Fritze Zepta, pro kterého prodával kuchyňské potřeby. Nebo si to jméno Larry vybral sám, protože skutečně chtěl začít žít nový život a řekl si, jo, tohle jméno se mi líbilo. Nasvědčuje tomu spousta věcí, pojďme si o nich říct. Finanční závazky stěžovaly Larrymu jeho život. V 50. letech měl hypotéku ve výši 17 tisíc dolarů, což dělá dnešních téměř 200 tisíc dolarů. A náklady na výchovu tří dětí též zatěžovaly rodinný rozpočet. Larryho příjem, jakožto prodejce kuchyňských potřeb, dělal asi 10 tisíc dolarů ročně. Situaci ještě zhoršovalo to, že měl další dítě na cestě a dlužil zadaně finančnímu úřadu, za což byl dalších 20 tisíc dolarů v mínusu, protože Daně před svým osudovým výletem na jezero neplatil tehdy už asi pět nebo šest let. Někdo by řekl, že kvůli tomu se možná obával, co by tyto dluhy mohly znamenat pro jeho rodinu. A tak prýkrát se před zmizením uzavřel životní pojistku a zvýšil vyplacenou částku. Takže kdyby se něco stalo, o jeho ženu a děti by bylo postaráno. Což nakonec přeci jen bylo. Do té doby než se objevil a všichni chtěli své peníze zpátky. A v některých zdrojích se dokonce právě píše to, že Larry tu výplatní částku životního pojištění zvýšil přímo 15. května 1957, tedy toho dne, kdy vyrazil na jezero. Dále víme, že toho dne jel do Clevelandu vymáhat nezaplacené účty a z obdržených peněz pak zaplatil nějaké své dluhy. Kromě onoho životního pojištění doplatil i něco na hypotéce a vybral si 400 dolarů, což byl tehdy zhruba průměrný měsíční plat. Další zvláštní věcí může být i to, jak přistupoval k varováním ohledně bouřem. Kompletně to ignoroval i přesto, že se mu dostalo varování od tolika lidí. Můž jménem Lawrence Kotler, majitel půjčovny lodí Eddie's Boathouse, byl jedním z nich. Lorenc později uvedl, že mu přišlo divné, že po něm chtěl Larry nainstalovat ta světla na loď. I přesto, že mu řekl, že tma bude ještě několik hodin a má tak dost času se vrátit. A navíc by i měl kvůli té bouři. Larry ale trval na tom, že světla chce, i přesto, že slíbil, že z jezera kvůli bouři rozhodně odpluje před setměním. Pro Lorence instalace světel znamenala peníze navíc a tak je i přesto přidělal a doufal, že je Larry nebude muset použít a vrátí se v čase, ve kterém slíbil. Dále právě Lorenz byl tím, kdo si všiml, že si Larry bral na loď kufřík. Prostě takový cestovní menší kufřík a to se lidé na rybaření většinou neberou, nebo spíš nikdy. A právě tento kufr pak v lodě nikdy nebyl nalezen, ale všechny ostatní věci ano. Takže je možné, že právě v tomto kufru měl Ledy připravené to oblečení, ve kterém se později objevil v baru. Další divnou věcí, které se vyšetřovatelé všimli, bylo, že se odpojilo palivové potrubí od motoru lodi, což se obvykle samo od sebe nestává. A pokud si pamatujete, byla řeč i o tom, že ta loď vůbec nebyla ve špatném stavu. Erijské jezero je známé tím, že tam o bouřích bývají velké silné vlny, ale i přesto poškození nebylo tak závažné, aby lodi a jeho kapitánovi způsobilo skutečné problémy a vyšetřování ukázalo, že loď se nepřevrátila. Nakonec se vlastně došlo k tomu závěru, že Larry musel vypadnout, ale teď zpětně to všechno zní trochu jinak. A co se dělo ve dnech mezi bouří, Africovým příjezdem do baru v Omaze. Ta místa jsou od sebe vzdálená skoro 1300 kilometrů. Dnes je to kolem 12 hodin cesty autem. Afric se v onom baru objevil nejspíš už tři dny po bouři, celý vyfešákovaný, v čistém oblečení a neměl na sobě žádná zranění, kterých by si lidé všimli. Pokud tam někde vyplaval na břeh, celý vyčerpaný, kde vzal tak rychle sílu, jak fyzickou, tak i mentální na tak dlouhou cestu a na to dát se tak rychle dokupy. Je to obtížné, když se vyplavíte na břeh zmatení a možná i nějak zranění, ale je to mnohem snažší, pokud jste to plánovali od začátku a nic se vám nestalo. Ale ano, náhle cestování je též symptomem disociativní fugy. Dále mě osobně zarazilo, že Fritz, když přišel do toho baru, měl u sebe příručku pro barmany. Takže se mezi tím Možná učil, jak být barmanem, možná se učil, já nevím, jak míchat nějaké drinky a podobně. A další zajímavou věcí je to, že onomu majiteli toho steakhouse, kde se chtěl nechat zaměstnat, ukázal nějaké doklady, které dotvrzovaly jeho totožnost, jakožto frice. Kde během těch pár dní vzal doklad totožnosti? To je podle mě jedna z největších indicí, že si to celé vymyslel ukázal při nějakou průkazku od námořnice, takže co když ji předtím někdy někomu vzal, nebo si obstaral nějaký falzifikát. Prostě mi přijde divné, že pokud by skutečně na všechno zapomněl, tak by si hned řekl, ty potřebuju ID a šel si ho vytvořit. Ale to by prostě musel do armády, prostě mně to přijde mm, divné. Mm, myslím si, že tohle je velké vodítko. <laughs> Mně na tom prostě něco nesedí a kdybych vám měla říct můj názor na věc, tak Larry prostě a jednoduše zdrhnul a začal žít nový život, o kterém snil. A když to prasklo, tak zapíral. A ano, pracoval v televizi a vůbec se neskrýval, ale myslím si, že prostě netušil, že by ho někdo mohl poznat. Přece jen byl i dost daleko od domova, vypadal už trošku jinak a pracoval jen pro lokální televizi v úplně jiném státu. Podle další teorie, kterou prosazovali i někteří tehdejší psychologové, byl Larry někým, koho oni tehdy nazývali novodobým schizofrenikem, což nejspíš znamenalo, že trpěl tím, čemu my dnes říkáme disociativní porucha identity. Je možné, že Fritz byl Larryho další osobností, takzvaným alterem, který však při bouři převzal kompletní kontrolu. Možná se mu něco stalo už, když byl u námořnictva, kde se ten alter zrodil, a spouštěčem ještě horšího stavu pak byla bouřena Erijském jezeře. Když se tomu přidal ten stres doma, dluhy a to, jak se jeho život vyvíjel, Fricova osobnost převzala kontrolu a už ho nepustila. A to všechno sice odpovídá většině faktů, ale lidé s disociativními poruchami často tuší, že existují i jiné osobnosti, že mají jiné altery, které v určitých chvílích e, převezmou kontrolu. Fritz o Larrym mluvil, jako by to byl někdo jiný. Neustále o něm mluvil jako o tom druhém. A dokonce říkal, já jsem Fritz Johnson a o tomhle chlápkovi jsem nikdy neslyšel, dokud se tahle záležitost neobjevila. Když Fritz mluvil o Larrym, nebylo to, jako by mluvil o jiné jeho části, o jeho jiné osobnosti. V jeho mysli byl Larry doslova jinou osobou, kompletně odděleným člověkem, kterého do té chvíle neznal. Ale i kdyby měl psychickou poruchu nebo zraní, tak jak vysvětlit chybící kufřík a proč si vlastně ten kufřík vzal na tu loď a palivové potrubí na lodi, které bylo odpojené a všechny ty další věci, o kterých jsme se říkali. Vždycky, vždycky, už navždy tady bude ta možnost, že byl Larry jen geniální lhář. Psychologické testy v té době nebyly takové jako dnes, takže kdo ví, jaký by byl závěr dnešních odborníků. Larry mohl jen chtít utéct od svého starého života, od rozrůstající se rodiny, kterou nechtěl, od navyšujících se dluhů. Ale když už tak můžeme uznat, že je dobré, že si navýšil tu pojistku, aby nenechal rodinu až tak na holičkách. Tahle záležitost mi také přijde jako zvláštní náhoda. Stejně jako představa, že jeho nádor způsobil ztrátu paměti právě v té dané chvíli během bouře. To znovu opakuju, to je prostě divné. Někteří lidé však nedokážou pochopit, proč byl Fritz tak ochotný. Proč by se dobrovolně nechal přimět k testu otisků prstů? Všechny Fritzovi činy, co se tohoto týče, jako by naznačovali, že si nepamatuje, že by byl Larry. Samozřejmě, to ale také mohl být plán, jak se vyhnout vězení. Pokud Larry celou věc od začátku plánoval, mohl si také naplánovat, co udělá, když ho odhalí. Měl na to spoustu let. Příběh Larryho Bejdra neboli Fritze Johnsona je jednou z nejpodivnějších záhad města Omahy. Ještě stále, do dnešního dne, se vedou diskuze o tom, zda mluvil pravdu nebo ne, a budu moc ráda za vaše názory a postřehy v komentářích. Ještě jednou vám chci taky připomenout hlasování v anketě Podcast Roku. Váš hlas by pro mě opravdu strašně moc znamenal, takže pokud byste byli tak ochotní a chtěli mi ho dát, odkaz na anketu podcastroku.cz najdete v popisku videa a nespíš i v připnutém komentáři. A to je pro dnešek všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, tak mu prosím dejte like, můžete také odebírat můj kanál, za to budu též moc vděčná a můžete mě sledovat na mém Instagramu, kde se dozvíte spoustu věcí dřív. Můžete tam tak nějak nahlédnout do mého osobního života a odkaz se na můj profil najdete v popisku, stejně tak jako další odkazy, třeba odkaz na můj Patreon, kde příběhy vycházejí dřív a bez reklam a také tam najdete nějaký ten bonusový obsah. Děkuji mým stávajícím patronům, jejich jména právě teď běží na obrazovce a jmenovitě děkuji nejmilejším patronům, kterými jsou Věra, Jana M., Vojta, Klára, Tixi Ozmany, Zud, Daniela Dada, Juna bez zubka, Česťa, Tereza R., Barbara Růstr, Eva, Bia, Free Crown 2188, Paulína, Luna Mandrax, Jana, Adam, Tereza E., Jaroslav, Nikouš, Kateřina, Luisa, It's Barbhir, Žena Bezména, Romana, Tomáš Duj TV, Tibor, Tereza J., Miranda, Sage, Denisa, Natalí, Markéta, Jitka, Dagmar P., Kate Van Hell a Mirka. Ještě jednou děkuji vám všem za vaše hlasy, za zhlédnutí tohoto videa, za lajky, komentáře a odběr a budu se na vás těšit zase příště.